Dobrý premiér, je tady Ondra, podporuji vás. Doufám, že v říjnu hnutí ANO vyhraje. Chtěl bych se zeptat, jak vypadá váš běžný pracovní den, v kolik hodin ráno vstáváte, jestli ještě cvičíte hodinu, každý den v 5 hodin jste říkal, že vstáváte. Jak vypadá váš oběd, večeře, v kolik hodin se třeba dostanete do postele, kolik hodin denně spíte a tak dále. Tak, ahoj. No, jak vypadá můj den, teď už vstávám 17:30, když jsem vstával 17:30, já jsem cvičil, teď necvičím, bohužel. Jsem přibral, takže vstanu 17:30, 6:45, 6:30 jsem v práci, dám si snídaně, ovčí jogurt, celovený žitný chleba, jabko, no, dospiju kafe, potom, no, normálně makám, mám schůzky, telefonu, SMSku, volám. Teďka je to hlavně o vakcínách a celkově, aby jsme zvládli tu pandemii, o návratu dětí do škol. No a na oběd mám nějakou polévku, většinou rajčatovou. A já miluju ten chleba, teďka mi to zakazují v práci, protože se snažím mě donutit, abych zubnul. No a v práci jsem většinou různě, teďka jsem byl na zelený čtvrtek až do 10 večer, ale pozdě, takže chodím spát nějak, nevím, v 11, před půlnocí. No a potom přijdu domů a už sežeru všechno, co je v lednici, no, tak proto to nefunguje. Miluju čokoládu a ty tak, no, tak všechno špatně, takže musím se nějak přinutit a na teďka už je jaro a se nějak do toho zase dostanu, ale bude to náročné. Já jsem to v minulosti dělal několikrát, ale tentokrát mi to fakt moc nejde, no, ale snad se do toho dostanu zase. Takže díky za ten dotaz a tento rok nepůjdu nikam. Minulý rok jsem dostal zadržky, protože jsem měl předplacenou dovolenou, to se nedalo přeložit a zkrátka pro mě moje dcera je a rodina je to nejvíc, takže nejdu nikam, budu tady. A dovolenou vlastně člověk aj tak nemá, protože média stále něco píšu a ptají se. Ale uvidíme, jak to bude po volbách. Tak se mějte hezky a hodně zdraví.